Lokální topeniště jsou jedním z největších znečišťovatelů ovzduší, a to hlavně z pohledu emisí tuhých znečišťujících látek. Domácnosti se podílejí na emisích pevných částic ze 78%, u silně karcinogenního benzoapyrenu dokonce z 98%. Dodržením zásad správného vytápění je však možné dosáhnout výrazného snížení emisí. V kotli či kamnech je nutné používat pouze takové palivo, se kterým byl zdroj testován při uvádění na trh. Volba správného paliva a způsobu jeho spalování má významný vliv nejenom na čistotu ovzduší, ale i na riziko vzniku požáru nebo znehodnocení spalovacího zařízení. Topná sezóna nám v podstatě začíná a my bychom proto v této souvislosti rádi oslovili majitele domů, kteří mají topidla a komíny. Chtěli bychom je upozornit na to, na jejich povinnost kontrolovat a čistit spalinové cesty. My ročně řešíme desítky případů požárů v komínových tělesech. Bohužel jsme také svědky toho, že nám neustále tyto případy narůstají, takže problém to skutečně je. Těmi nejčastějšími příčinami požárů v komíně je špatná konstrukce spalinové cesty, jsou to přizděné trámy, jsou to spáry v komínech, ale také zahoření sazí nebo jiskry z komína. Ale co je potřeba říci, za všemi těmito příčinami stojí lidská nedbalost. Třikrát ročně bychom měli kontrolovat spotřebiče na pevná paliva, dvakrát ročně na kapalná a jednou ročně na plynná paliva. Co je potřeba říci, je, že můžeme to čištění provádět také sami, pokud jsme toho schopni. Nicméně minimálně jednou ročně by měl tu spalinovou cestu zkontrolovat oprávněný komínník, který nám na to vydá revizi. Bohužel také stále dochází k nelegálnímu spalování odpadu. To vede zpravidla jen k malé finanční úspoře a kromě toho, že se jedná o porušení zákona, je to především velmi nezodpovědné chování. Při spalování odpadu mohou vznikat a do ovzduší unikat nebezpečné látky. Někteří lidé spalují nejenom zbytky plastu a papíru, ale také dřevěných výrobků znečištěných mořidly či barvami. Některé starší kusy dřeva mohou být ještě mořeny nebezpečnou rtutí nebo karcinogenními dechtovými látkami. Tento odpad přijímá od občanů města jakýkoliv sběrný dvůr na území Hradce Králové zdarma. Při spalování kusového dřeva je nejvýznamnějším parametrem jeho vlhkost, kde vyšší vlhkost vede k vyšším emisím i ztrátám tepla. Na výměnu starého kotle za nový, šetrný k životnímu prostředí, mohou domácnosti využít tzv. Kotlíkové dotace. Informace k této možnosti vám přinese jedno z dalších vydání zpravodaje města Radnice, nebo se informujte na webových stránkách Krajského úřadu Královéhradeckého kraje.